Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa a je to tentokrát 172, jak vidíte. Au, promiň. Fuck. A tentokrát budeme ukazovat novinky. Už je tady mám připravený. Začínáme tady odtuď. V novém bude nový biom, kde se bude nacházet tenhle blok, je to myslím, že mega taiga. Jo, a ještě navíc ještě chci říct, že nemám napsaný tady biomy, takže biomy vám řeknu až v dalším videu. Jako dodatečně to dotočím a jenom to se spojím. Jo, jmenuje se to myslím, že Podzol. Takhle to jinak vypadá z boku, jako normální hlína. Dá se to vytěžit jedině silk touchem. Potom tady je ještě jeden blok, ale ten nevím, jaký má ID, na kterém neroste tady ta tráva. Tady je nový dva stromy v biomech. Teď nevím, v jakých biomech, myslím, jeden je akáci, v akáci, jako savaně a dark, to taky nevím, savaně a to. Potom tady máme další, tohle je z, je to taky takový divný let, ale to je z Ice Plains. Je to taky, jmenuje se to Packet Ice. Počkejte, ty má set 0. Potom tady máme z toho Dark, nejdřív z toho Dark, máme, teď je to Dark, máme tady to dřevo, máme tohle dřevo, tohle vytěžíme s ekipkou. Potom vypadá to takhle, tady se z toho vlastně dá dělat tohle stejný a potom akácia. Jak vidíte, tady mám, tak tady je strašně pěkný tyhle okolky, tohle taky, vidíte, je to skoro stejný. A tady jenom se změnila barva, tady to je takový jiný, to, tady to je tmavý, to je ten spruce, ten spruce. Tady to je trošku hodně tmavší, tohle je hodně světlejší. A potom je tady jungle. A Oakwood, ten znáte, ten je normální. Potom jdeme do sekce barevných skel. Máme tady všechny Minecraft barvy. To je bílá, teď začíná. A dá se dělat i glass pane z toho. Tohle bude rychlý, jak se kouknu, kolik nahrávám. Tak, potom tady bude v novém biomu, já se nevím, jak se jmenuje, bude to v novém biomu Redsand. Potom tady máme nové kytičky, jmenuje se, počkejte, grass block. Blue orchide, počkej, cože? Orchid, orchid bílá, modrá orchidej, jo, pupy, to se jenom změnilo. To se jenom změnilo. Potom alium, azur, azurová nějaká ta, red, tulipán, tulipán, co jsem vzal grassblock, další tulipán. Potom tady je, myslím, že, ať to neumím vyslovit, potom tady je sunflower, to je, myslím, že slunečnice, a vždycky se jde tady na tu stranu. Nevím proč. Potom double, no, tady je prostě double grass. To je vždycky v plantsech a všude skoro. Lilac, taky nevím, jaký ten překlad. Peony, taky nevím, jaký to je překlad. Jo, tohle se mi líbí, já se báš. Počkejte. Thank you.
Takže jsem zpět, někdo mě vyrušil a tohle se mi nejvíc líbí. Potom jako Fairbairn, Kapradina. Jo, a tady to jsou k těm Akacia a Dark. Ono je to stejný, Akacia je stejný a tady to je skoro stejný. Potom máme tady, jdeme dál. Můžeme chytit tři druhy, čtyři, ne, co to? Jo, tři druhy nových ryb, Solomon, Clownfish a píchačku Pufferfish. Jenom Solomon se dá opíct, jsou dva nový enchanty, pardon, jsou dva nový enchanty, Lure a Lack of the Sea. Já vám to ukážu, že se myslím, že se dá dát oba, jak Lack of the Sea a Lure. Lack of the Sea je to, že bude se víc, myslím, že vytahovat ryby a Lure, jakože, nevím, já to nevím přesně. Já to nevím přesně. Jo. Na co mám to dom? Je tady nový lektvar. Potom mám tady to. A dá se do toho. Musíte nejdřív hlavně dát vodu. Samozřejmě, já to nechtěl, zapomněl. Já mám kreativ. Tak to je jedno. Tak. Dáte nedrvard. Teď chvilku počkáte, až se to udělá, a potom budeme pokračovat dál. Myslím, že je to Vátr. Můžu vám říct, jak se jmenuje. Vátr Breathing, nevím, jak se to říká. A dělá se to Pufferfish. Vezmete tu Pufferfish, až tady to se dodělá. Tady to hodíte do toho, až tam budete mít ten nedrvard. Ono se vám to udělá. A stane se vám ten lektvar. Potom dáte si třeba do toho redstone, aby to bylo větší. Já si dám Game mode 0. Vypiju si ho, skočíme do vody. Vidíte Water Breathing. A jak tady vidíte, ty bublinky se mi vůbec neubývají. Tak to dali docela dost pěkně. Ten budu používat natěžení hodně. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Líbila se vám představení 1.7, no, novinky z 1.7, jaký jsou, ještě dodatečně dotočím, jaký tam jsou biomy, pospojím to a no ještě a uvidím, takže já se loučím a uvidíme se druhý části, tak zatím. Prostě v druhé části, tak zatím. Takže ahoj, zdravím vás u další navázání 1.7.2 novinek. Já vám budu ukazovat jenom ty ostatní, na ně nekoukejte, jenom který vám budu ukazovat myší. Ty nový biomy. Birch Forest? Raffer Forest, Taiga, Mega Taiga a no, Taiga a Mega Taiga, Extreme Hills Plus, Savanna Massa, z toho je ten recent. River, myslím, že tam ještě je, ale nevím to přesně. To jsou ty Massa a to. Old Taiga, to tam už bylo, jo, Flower Plants, jo, Sun
Flower, potom Extreme Hills M, ty tam jsou určitě, Flower Forest, Taiga M, ty tam jsou, to je jako to, Swampland M, ty tam jsou taky nový, Ice Plains, Spikers, tohle tam jsou taky, Birch Forest, ten jsem vám ukazoval, tohle už nevím, měly by tam asi taky být. Vím, že tam je savana. A to všechno. Doufám teda, že se vám tohle video líbilo. Můžete lajkovat, odebírat a komentovat. A v příštím díle se teda uvidíme. U dalšího dílu. Doufám, že se vám tohle... Ahoj.